Tak se svlíkni, ať to máme za sebou. Já studuji hereckou školu. A co jako? Jestli nespí s režisérem, tak je fakt ujetý si myslet, že máš šanci. Hele, kdo v dnešní době ještě čumí na porno, to jo? Pro roli uděláš všecko, co? Tak s tebou jsem skončila. Tak další. Miláček náhodou? To budeme muset najít nějaký hlídání, když odjedeš do Prahy. Ty s náma třeba večer, nevím, na večírek, na zkoušku? Prosím tě, můžeš mi říct, na co se to ptáš? Samozřejmě, že jde. No jasně, tak super. Ty budeš herečka. Víte, že kamera přidává 5 kilo. Máte celkově slabost pro cizince, že? Skončíš brzo na botoxu. Jako já jsem 2 roky umývala každý den starým dětkům zadky. O červené ovci Julince. Tak se na mě tak nekoukej. Jak se mám koukat? A normálně. Tady co? Chci být do konce života šťastná.